Hledáte-li nadstandardní bydlení či sídlo společnosti se snadnou dostupností do centra Prahy, máme pro vás ojedinělý mezonetový byt, dispozičně řešený jako 3KK, který má úctyhodných 138 metrů podlahové plochy. V dolním podlaží světlého mezonetového bydlení je dostatečně velká chodba, koupelna se sprchovým koutem, toaletou a bidetem, dále otevřený prostorný pokoj, kuchyň, technická místnost a šatna, která se dá popřípadě využít i jako pracovna či trucovna. Útulný byt je umístěn ve třetím patře cihlového domu. Dominantou pohodlného bydlení je obývací pokoj s kuchyňskou linkou, ze kterého vedou schody do dalšího patra, kde je vstup na terasu s výhledem do zeleně a vnitro bloku. Celek vytváří zajímavou atmosféru. Byt je vzdušný, denní světlo zaručí velká okna. Dále je zde prostorná koupelna s vanou a toaletou. A nyní záleží jen na vás, byt či sídlo společnosti. Neváhejte nás kontaktovat.